A já nevím, kdy začít. Já taky ne. Myslím, že půjdete. Seru na to. Tak to dělá takhle. Ačkej. Jde to dělat. Mrl se. No ale ten mi na to v tom jednom videu, ne? Ten jel vlastně. Ale já nevím, jak to. Do kytíček nechci. Nechci do kytíček. Žiju se stejně pod kytkama. Zapadni. A není nic. Tak tam zapadni. Jedu. A už. Brdele, nespolupracuje. Padá mi do hlavy. A teďko. Jsem moc blízko. To musíme jet punk, víš co? To musíme jet punk, vole. No to, tyhle, to jak... Na metalovou dráhu. Vole, na techno. Techno, já nevím. Já nevím, jak to dělal. Já vím, kam ten style. Ano. Nebude to zdobit tým rodičku. Na prdele. Vole, pelíchám. Chytej moje vlasy. Tam máme louku. Louku, kterou já nevidím. A tam jsem zabil Cubyho. Zabil? Vole, chybí nám syn. Vole, jede auto. Skákej! Skákej! Já furt hraju, jo? No ty hraješ jako, to ti hraje Naruto tady. Vole, to Naruto rychtí tyhle břiše. Já myslela, že to je spíš Mokuro, no. To je lepší. Ježiš, no. Já ti to podržím, a ty jeď. Ne! No jeď! No ale ještě ne? Spíš ty brýle. Miluju tě, miláčky. Co jako dělat jako? No tancovat, stůj! Neboj, ne, tancovat! To dáš, já nevím, jak to dělali, že jo? Já jsem mu to ukrát tohleto. Aspoň umíš něco, že? Přednou! Chceš ještě něco? Ustup, satane, neznamená. Gangnam Style. Ejo, moje žena válí. A spolu. A já toho tady mám fakt moc. Nejdu. Jdi taky. Tak to jistě tím, jo? Jedem! To je pařba. Už mládí jsem byl něco. Ačkej, takhle. Takhle. Spolu! No!
namíchali, víš co? Bopak gum gum style. Poblej mě! Tak jo, dneska máme nádherný den. To vystříhnem. Jo. Nasrat. Je tady máš nos. Ty vole! A jako, jak se zastaví? Zmáhně tím. Mě se někdo brekdec, víš to má? Zmáhně, co tím? Čím? Musíš to znovu zmáčknout. Co?